si myslím, že je naprosto evidentní, že Toxinon vyhrál na festivalu jen kvůli mně. Dobrý den, prosím vás, co je to Toxymoron? Prosím vás, co je to Toxymoron? Oh, jada, Toxymoron, dvě klasy jednou. Prosím vás, co je to Toxymoron? Cože? Co je to Toxymoron? To je nějaký film, ne? Většina předchozích filmů naší skupiny Trinity Pictures, která se i na tomhle snímku významně podílela, byly spíš takový... Ale od tohohle filmu jsme chtěli něco víc. Chtěli jsme, aby něco sděloval, aby měl nějaký poselství, aby měl nějaký podtext a myslím, že se nám to docela podařilo. My už se s Kubou známe docela dlouho, je to tuším asi 10 let, takže mi bylo od začátku jasný, že na tom filmu budeme dělat spolu. Kuba je takovej blázen. Takže jsem vlastně tušil, že to nebude úplně normální film. Téma Toxymoronu pro mě nebylo ničím novým. Já jsem v podstatě od malička odchovaný na žánru science fiction, což se muselo nutně zrcadlit v mojí tvorbě. A bylo pro mě naprosto samozřejmostí, že si tenhle ten trend přinesu sebou i na školu. Jsme tady. Tohle musí být ta oběť. Tak jdeme na věc. Při tvorbě scénářů se nám s Kubou jednoznačně osvědčila práce v tandemu, protože problém, se kterým si člověk láme hlavu 2 dny, tak se dokáže vlastně vyřešit během 10 minut brainstormingu. A to je v podstatě i příklad Toxymoronu, kde ta základní kostra vznikla během snad ani ne 2 hodin, po té, co naprosto zkrachovala původní verze, na který se pracovalo dost dlouho. A samozřejmě, že ty další detaily krystalizovaly pak mnohem delší dobu, ale do té původní kostry, kterou jsme vytvořili během těch 2 hodin, jsme už pak v podstatě nesáhli. Takže ta okamžitá zpětná vazba, ta vzájemná motivace dělá skutečně hrozně moc, je to znát. Když jsem dočetl scénář, tak mi hned došlo, že tohle nebude vůbec jednoduchý natáčení. Protože tenhle žánr vyžaduje velice specifické rekvizity, kostýmy, lokace a věci tohohle druhu. A proto jsme vlastně začali s tou přípravou s docela velkým předstihem. No tak třeba nedůvěra a předsudky ze strany školy se objevily záhy. Očekávali jsme to a opodstatněně. Přišli za náma učitelé a rozmlouvali nám scénář. Říkali, podívejte se, tady máte jeepy, energetický kanon, masky, prostě máte nulový rozpočet na to cvičení. Jako, co chcete dělat, teď to bude směšný. Jako, teď se naordinujete velkofilm a 190 záběrů... Nenechali jsme se zastrašit, no. No já, když jsem se s Toxymoronem setkal vlastně poprvé a přečetl si scénář, tak jsem tomu dílku vůbec nevěřil, protože se mi zdálo moc těžký na cvičení prvního ročníku, bylo hodně náročné na herecký akce, bylo jasný, že profesionální herce tam nedostaneme. Takže moje příprava na tomhle filmu spočívala v tom, že jsem místo storyboardu dělala jako půdorysy postavení kamer, a to hlavně z toho důvodu, že jsme měli strašně moc záběrů v skutečně malém časovém prostoru, tak aby ta práce byla rychlejší, tak se kreslily půdorysy, aby se ta kamera rychle přesouvala. Ten poslední týden před natáčením byl docela napínavý, protože když jsme tam vlastně dojížděli na ten statek, tak se nám doslova měnilo před očima. Bylo úplně normální, že jsme přijeli a našli jsme tam 3 ukrajinský dělníky, který nám zbourali zdi, sundali omítku, vytrhali nám podlahu. Všechno vlastně, s čím jsme počítali, bylo najednou úplně jinak
ale myslím si, že nakonec všechny ty úpravy, které tam oni provedli, nakonec jenom pomohly té syrové atmosféře filmu. Aby vůbec depresivní snímek odehrávající se v neexistujícím světě fungoval, musí být maximálně uvěřitelný. Pokud by na lovci byl vidět jediný cancourek holí kůže a my víme, že děj se odehrává v chemicky zamořené oblasti, autenticita toho snímku jde úplně do prčic. Kostýmy lovců vlastně nejsou nic jiného než hokejový výstroje přelepený černou lepenkou, nastříkaný černým sprejem, jsou tam rozlámaný přeskáče, nastříkaný masky plynový, energetický kanon není nic jiného než násada od vysavače propojená s PVC trubkou, na který je kryt od kabelové televize. Rekvizity jsou taky kapitola sama pro sebe. Zašlo to až tak daleko, že jsem ukradl z kovošrotu nějaký zarezlej stojan na brusku, který jsem sám odtáhl do auta, ten stojan mohl mít snad 150 kilo. Já vlastně ani dneska nechápu, jak se mi to povedlo. Kontakt na place bohužel nebyl možný díky vlastně dopravní tepně blízko placu, to znamená, že celý film jsme museli bohužel posynchronovat, což bylo náročnější, nicméně se to vyplatilo. Ať to vypnou! Super! Tak u toho samotného natáčení se mi líbila ta příprava, jakoby dekorace dobře připravený, rekvizity, ty lokace byly dobře vybrané, v podstatě horší bylo to zázemí a půda, kde se propadá strop, muselo se vylizat na nějaký cihly, borčící se, aby se jako z nich točilo a podobně. Lukáši, viděl jsi to dole? Natáčení proběhlo v klidu a bez větších problémů. Vyskytly se samozřejmě takové drobnosti, jako když se nám tři dělníci pokoušeli rozebrat střechu, kde se právě natáčelo. Taky byly menší problémy s tím, jak dostat štáb na půdu, ale jinak, myslím, to proběhlo v naprostém pořádku. Měli jsme podle natáčecího plánu 45 záběrů na den naplánovaných a to jsme s klidem překračovali o 15 až 20 záběrů.
No, jak vůbec jsem k tomu, k té cti, že jsem s těma mladýma klukama mohl pracovat, přišel. Já totiž jsem taková svérázná postava, už jsem taková karikatura spíš, chodím totiž po maturitních ročnících povídat o spisovateli Hrabalovi, a takže kluci mě znali z těchto těch besed, tak se na mě vlastně Jakub jako režisér tohoto filmu obrátil už, když dělal svůj film Pro přijímačky, no a teď ta naše spolupráce takhle zdárně pokračovala. No ale já jsem nakonec viděl ten film, až když byl hotovej, nakonec jsem zjistil, že jsem tam hrál jak o život, jako kdybych hrál na krumlovský točně. No a ono to filmování chce přeci jenom menší gesta a menší mimiku. Ono to padlo, sorry, ono to trhlo, ono to prdlo moc brzo, víš. No a natáčení bylo docela legrace, ale při nějakých scénách to bylo strašný. Třeba při tom, jak mě spoutávali, tak to bylo neúnosné, protože jsem tam byl celý den a bylo to bez konce. Nebo jak mě zahrabávali, tak mi tam byla hrozná zima. Fakt hrozná. A z herců jsem si nejvíc rozuměl s panem Drholcem, protože mi pomáhal s těžšíma scénama. To po třetí. Akce. Smelák. To bylo výborně autiky, že jo? No, teď to bylo rychlý. Vypadáš trochu víc. Ale brácha byl hodně přísnej jako režisér. Brášku, děkuji moc krát, je to všechno. Jsi šikulka, jdi se oblíct. Ještě to radši zase nesunavej chvilku, jo, ale opravdu... No, jsem rád, že to mám všechno za sebou. Když si tak vzpomínám, že jsem těm klukům skočil na leb, že s nima budu v květnu natáčet a já jsem měl vědět, že to bude zrovna na zmrzlý muže, takže tam budu mrznout na tom dvorku, že mě tam budou honit v zimě a mrazu téměř, a takže jsem druhý den jsem myslel, že už vypustím duši, protože jsem tam natáčel celých 12 hodin, ale nicméně... Pro jejich radost jsem to dělal, že jo? Protože co já už toho tady moc nenaběhám, takže ať mají nějakou vzpomínku na takovou svéráznou budějovickou figurku. Tak já bych chtěl na úvod říct, že pro mě byla ohromná zkušenost vůbec se podílet na natáčení filmu a kouknout se, jak se všechno dělá. A pro mě je největším úspěchem to, že jsem celý film ve zdraví přežil, protože já jsem ho odehrál vlastně celý po slepu, jelikož masky, které byly částí kostýmu, se neustále zamlžovaly. Takže vlastně většina scén se sestávala z toho, že mi někdo postavil někam a řekl mi běž. Já jsem šel a klepal jsem za strachy, jestli nespadnu do nějaký díry, nezakopnu a tak podobně. Je to div, že se celý film podařilo natočit bez toho, aniž bychom použili slepeckýho psa a bílou hůl. Ah!
Kromě toho, že jsem musel hrát svoje scény, tak jsem ještě sloužil jako vodič ostatním lovcům, který nic neviděli přes masky orošený a takže jsem říkal, teď zvedni nohu, přeskoč tohle, pozor kameny, jo. No a potom tam, jak je vlastně scéna na střeše, kdy má lovec jedna vyskakovat z okna, tak tam stál vysloveně 10 čísel od toho přepadu dolů a tak jsem ho tam držel prostě, aby nevypadl z toho okna, nic neviděl. Akce! Stop! No, tak co nám Kuba řekl, že budeme mít na sobě 10 kg zátěže, plastový kanóny, všechno těžký, co jsme si představili, no jo, tam se v tom uvaříme. No a naštěstí nám v tom bylo jako jediným teplo, jo, protože všichni v roztraných hadříčkách tam mrzli a běhali tam, aby se zahřáli a nám furt bylo v podstatě stejná standardní teplota, no. Hraní v masce mi vlastně nedělalo žádné potíže, protože takovýhle rolí jsem hrál už spousty, takže jsem čekal, jako, že v nich nebude nic vidět a že se tam bude v tom špatně dejchat. S Kubou vlastně natáčíme už od začátku, tudíž jsem asi nejčastěji s obsazovaným hercem naší skupiny. Mám takovou jednu svoji specialitku, že téměř v každém filmu vlastně mě zabijou, umřu. Co se týče práce s hercem, tak jsem si nikdy nebral nějak zvlášť servítky. Kolikrát jsem na svých natáčeních nechal vyskakovat lidi za jízdy z auta do deky, patlali jim na hlavu zkažený vepřovej mozek, nechal jim po těle vybuchovat nejrůznější pyrotechniku. A ani tohle natáčení si myslím nebylo výjimkou. Zařídil jsem, aby zahrabali malýho kluka zaživa pod zem. Jeden z herců mi málem seskočil z okna poslepu do radlice bagru, která se hemžila všemožnýma výrůstkama ostrejma. Ale nakonec jsem z natáčení odjížděl s nezraněným štábem a naprosto spokojen. Tak mě vlastně do střižny přišlo 5 hodin hrubýho materiálu. Bylo jasný, že zvuk se nebude používat, což mě tu práci trošku lehčilo. Pro mě nejtěžší byl vlastně režisér a dostal to ze střižny, protože jsem si byl pracovat sám a vlastně ukazovat až hotovou práci. Takže to se mi nakonec povedlo, takže já jsem byl jakoby spokojený. No, ten podsynchron byl vlastně složený z několika tisíc zvuků, který jsme museli uměle implantovat a poskládat. Podstatě se skládali každý krok, každý došlápnutí, vychání masky. Bylo to hodně. Takže moment. Jedeme. Tak si to řekni. Takže rváčka a vyvedení poprvé. Když jsem si přečetl scénář, tak se mi zdálo prakticky asi nemožné, aby v rámci školy a v rámci prvního ročníku ten film vznikl a byl zajímavý a nedocházelo tam k situacím, že některé věci budou působit směšně. Byl jsem ve výsledku tedy nesmírně překvapen, jak tím dotažením právě v rekvizitách, v kostýmech, ve výběru lokací, tak i ve způsobu svícení v rámci té hlavní lokace, kde byla dotvořena, spoluvytvořena
ta atmosféra toho prostředí. Takže myslím si, že skutečně v těch podmínkách školy, že to je opravdu určité maximum, které lze při nasazení štábu toho režiséra, jaké lze v tom žánru dosáhnout. Když jsme film dokončili, tak vlastně teprve tehdy na mě dolehla celá ta nervozita, nejistota z toho, jak vůbec bude Toxymoron přijat. Reakce diváků byly ve svém pozitivním, což mě určitě potěšilo. A samozřejmě jsem se i na několika festivalech setkal s nevraživostí lidí v otázkách násilí nebo tématu drog, ale tak už to chodí. Ostatně nerad bych teď divákům upřel jedinečnou příležitost, shlédnout jediný dochovaný záznam člověka konzumujícího vysoce návykový hypnosteron, který vlastně stojí na pozadí celého příběhu. Můj dojem z Toxymoronu je veskrze kladný a já doufám, že vás náš film něčím obohatí. A nyní přivítejte plutoniového mnicha, který za 5 vteřin zničí náhodně vybraného člena štábu. Cože tady bude? Cože? Tady máme rodinný dům a konírna a dál restaurace a daňky jelení a... To je brutální. Že jo. Jelení? Že jo, tady tam na ten má ohledy okolo toho. To si děláte srandu. Tyjo. A daňci? A jako přímo se zabijou a pak se sežerou tady v restauraci.
Dobrý den, prosím vás, jak se vám tady žije? Limino, os armini, alavadusky mark, estene, onomatkere, jadra, hmot, jod. Mm-hmm.